Ela sa mi dobere. To je každý den něco, ty vole. To mě zmrzká. Já jsem se včera poblela. No jo. Ona sa mi odvede. Ty nás tam dovedeš. No asi jo. Jo, on mluví, ty vole. Pojď. Nedeme. Pojď, půjdeme, pojď. Jdeme, pojď. Pojď. Jdeme, pojď. Mým zájmem, jestli někomu patří, nebo jestli nějaká zatoulaná, ty. Koza jde stále s námi. Už dobrých 100 metrů. Dobrý. Jo. To znělo nějak záhadně, ty. Zákopla mu nějaký šustr tam. Teče leváda, nebo teče voda v levádě. Kameny. Kopeček dolů. Tady pan Kozel nám dělá průvodce. Pan Kozel. Tak pojď. Jdeme, pojď. Jdi. Šup, jdeme. Honem, honem, honem. Pojď. Nech ho, ať se nabaští. Jsi papá furt. Tak ty. Jsme rádi skupiny Madeira, vole, že s náma šel Kozel podle levády. No. Tak pojď, pojď honem. Musíš tady někde bydlet, kámo, tady vůbec nemáš... Dám na trkance, segra. No, ale kdybych chtěl, tak už nám dal. Tak pojď. Je ochočený. Je ano. Tak šup. Furt jde s náma. Tak pojď. Šup tam. Jdeme, tam jdeme, šup. Pojď, jdeme. Tak, šikovnej. Tak to je hustý teda. Jdi. Oh. No jdeme. No jo. Je šikula, viď? Pojď. No pojď, jdeme. Čup, jdeme, pojď. Tak, šikovnej. No, no. Pojď, nepadej tam, tam nesmíš, pojď. Tak, šikovnej kozlík. A pojď. Pojď. No pojď honem, pojď. Mm-hmm.